3, 5, 4, 5. Jack a stonek fazole. Bylo, nebylo. Prosím, hlasovou identifikaci. Pán Zlo. Hlasové rozpoznání selhalo. Potvrďte identitu. Rozpoznání selhalo. Potvrďte identitu. Pán? Kapitán Prodiva? Velký vlk? Zlá macecha? Laserové zbraně aktivovány za 10 vteřin. Doktor X. 9, 8, zlá čarodějnice. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pán. Kdo je tam? Kdo je tam? Říkej mi. Jack. Je lidi. Mazlík pudlík! Půjčíš mi ho? Docela dobrý. Tati, můj pudlík! Ne.
Nemám slov. Jo. Co to děláš, Jacku? Nemluvíme tady o synku, mluvíme tady o čem? Ví to někdo? Ví to někdo? Začíná to na R. Realitě. Ano, děkuji. Realita. Tohle je skutečný svět, Jacku. A každý ví, kde je jeho místo. Naše slečny jsou zarmoucené. Rapunzel? Pomoc! Pomozte mi! Pomoc! Naše princezny jsou kouzelné. To ano. Ahoj, krasoní! Naši géniové jsou velmi důvěřiví. Babička. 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 Naše růženka pořád spí. A hašteřivé sestry jsou ošklivé a zlé. Jste přímo úžasný. A pak je tu většina. No tak, Jacku, co začíná na H? Hrdinové? Ano. Ale koukni na ty známky, propadl jsi. Za celý půl rok si neudělal hrdinský kousek. Říkal jsem si, jestli ti nezměnit tvou roli na jinou. A začíná to V. V. Ví to někdo? Vesnický trouba. Je to čestná a zasloužilá pohádková profese, Jacku. Prosím, pane, ale já bych chtěl být hrdinou. Tak ty chceš být hrdinou? To by chtěli všichni, Jacku. A podaří se to jen některým. Mně ano. Dovol, abych se zasmál. Tak dost směšné. Nemyslím, že na to máš. Ale pokud vím, v tvé rodinné historii pouze jedna jediná osoba propadla z hrdinství. Ví to někdo? Ví to někdo? Začíná to na D. Táta! Nejsem jako můj táta. Zklamal. Ne, jen zmizel. Ztratil se při hrdiném pátrání. Ne, Jacku, zklamal. Utekl pryč. Já neuteču. Budu se učit. Dokážu to. Vám všem. Já vás nesklamu. Myslíš to vážně? Hezký víkend! Domácí úkol bude navigace. Jeníček a Mařenka, vy se tentokrát snažte. Nebojte se, mám plán. Pane, když udělám hrdinský skutek, pustíte mě? Co k tomu potřebuji? A začíná to na D. Důkaz? Přesně tak. Užij si víkend, Jacku. Vyrovnej se s tím, kdo jsi. Vysvědčení hrdiny nedostatečná.
Dobré ráno, řezníku, pekaři, Frenku. Hopla. Promiňte, pane starosto. Zkus se soustředit na to, kam máš namířeno, mladý muži. Vlastně mám starost. Dobré odpoledne, císaři. O, dobré odpoledne, starosto. Máš krásné nové šaty. Ale díky, velmi laskav. Ano, padnou mi jakulity. A velmi trefné. Moc pěkné, už musím jít. Pane starosto. Ano. Víte, jak se obětuje? Mám moc rád hádanky, ale já nevím, jak se obětuje. To byla otázka. Takže ty se ptáš, to není hádanka, chceš poradit, že jo? No, velmi dobrá otázka, Jacku, a na ní je jednoduchá odpověď. Způsob, jak se obětuje, je, že vezmeš něco, co je ti moc drahé a dáš to pryč, aby si tím pomohl někomu jinému. Vážně? Vážně. Nic víc? Stačí udělat jen to, mladý muži. Tak vám moc děkuju. Nemáš zač, jsi hodný hoch, moc hodný. A dávej pozor na cestu. Teď mě omluv, musím jít, víš, Dudák má koncert, nechci přijít pozdě. Tak s Bohem. Matko Habardová, Simone, pojďte, přijdeme pozdě honem. Jasně. Jakou mám nejcennější věc? Starou videohru. To je divné. Tohle tady nebylo. Je tu někdo? Nazdar, jak se vede, rád tě vidím. Buongiorno, willkommen, tak co? Ahoj. Co pro tebe můžu udělat? Mohu ti pomoci, co bys rád? Mám jenom tohle. Rád se toho vzdám. Jejda. Prastarý digitální loutálek, zázračný počítač, počítačus zázrakus, kybernetický ohos, VUL. Tedy vůl. Dám ti za to 500 zlatých. Co? 600. Ne, stálo to jen 50. Dobrá, tak 700. Ne, tak třeba 10. 800? 5. 900? Jdete na to špatně. Poslední nabídka, 2000. To je mi na nic. 2000 zisk není žádná oběť. A já se chci obětovat. Nechci peníze. Chci jen obchod. No, to se mi líbí. A co třeba takový nějaký pudr? Vlastně ne. Ne, ten je moc jedovatý. Nebo... třeba včera v noci, o půlnoci, nějaké děvče ztratilo tenhle střevíček, ale je jenom jeden. Je tak akorát do sbírky, má velkou cenu. Ne. Mám tu kolovrat, co přede jen zlatou nit. Budeš velmi bohatý. Ne. Midasovu ruku je pěkně tlustá. Ne, vy to nechápete. Tři fazole? Je to obchod nebo ne? Dáte mi mizerný 3 fazole za mýho vola? Ver nebo nech být. Tak to beru. Taková štědrost, taková oběť. Děkuju. Nemáš za co, s Bohem, de nada, auf Wiedersehen. Ještě se uvidíme. Nazdar, Graysne. Ty jsi hodný kluk. Mami, hádej, kdo dnes udělal hrdinský čin. Ahoj, Jacku. Mami, co se stalo? Ale nic. Jak se směl? Dobře. Fajn. Vážně.
To jsem ráda. A co ty? No, dali mi výpověď. Cože? Co se stalo? No, nejspíš. V noci přišli skřídci a práce dokončili. A teď chce Švec snížit počet zaměstnanců, aby ušetřil peníze. Hloupí dobří skřídci. To nevadí, mami. Po večeři zase bude líp. Mám hlad. A co ty? Co s hladem? Chlebové drobky? Jo, bylo jich víc, ale vyhodil jsem je. Chlebové drobky. Skvělý nápad. Nemusíš se ptát na to kudy, co? Bezva. Posaď se, Jacku. Poslyš, musíme udělat velmi obtížnou věc. Dostali jsme se do úzkých a budeš muset něco obětovat. Zrovna to jsem chtěl říct. Budeš muset prodat svého vola. Je to naše jediná cenná věc. Ale, mami... Za ty peníze se z toho dostaneme. Budeme mít na jídlo, než se najdu práci. To je právě to. Nemůžu to udělat. Chci, abys to nesl statečně. To ano, ponesu, ale mami... Není žádné ale, Jacku. Ale já už ho nemám. Mám ti to říct znova? Dal jsem ho pryč. Cože? Co tě to napadlo? Chtěl jsem být hrdina. Ale Jacku, tohle už znovu neunesu. Stačil mi tvůj otec. Nejsem jako on. Jacku. Mami! No jasně. Ale ne, kam se podělo to vetešnictví? Potřebuju zpátky svého vola. Podívejme se, jakého pobudu nám sem přivála vichřice jménem život. Přivedla tě sem tvá cesta osudu, tovaryši? Ty se ztratil? Ne, hledám to vetešnictví. Bylo přesně tady, ještě včera. Stejné místo, stejný pult. Divné. Ha, v skutku, tvá slova jsou podmračená jako zima na vřesovištích. O čem to mluvíte? Podívej se, chci tomu jen vtisknout trochu barvitosti. Slovní zásobu, jasné? Myslíš, že všechno zní jako dětské verše? Lexikon není jako dinosaurus. Už to chápeš? Taky jo. Pročeš, jaké je umělecké založení tvého obchodování? Cože? Vetešnictví? Můžeš s tím vetešnictvím přestat? Tady žádné není. Nech už toho. Bezva. Prostě super. Takže hrdina. Jsi hrdina? Takové příběhy teď nebývají, ha? Dnes jsou to živé romány a manga. Ale skutečná literatura o hrdinech, výborně. Jaká je tvá výprava? Výprava? Každý hrdina potřebuje výpravu cílhodný velikosti. Vlastně žádný nemám. Nevadí. Podíváme se, co tady máme. Zlaté rouno. Už je pryč. Archa úmluvy? Ne, to je pro mládence s čapkou a... Ano, jistě.
Atlantida? Na jak dlouho zadržíš dech? Ne. Neskutečný sen. Umíš zpívat? Už toho moc nezbývá, protože tady... Ne, tohle by pro tebe nebylo. To je moc obtížné. Co je to? Je to harfa osudu. Zlatá harfa, kterou ukradli a musí se vrátit. Chce to ale trochu zkušenějšího hrdinu a takovou delší výpravu. Dokážu to. Ano. Pak je to tedy na tobě. Co je to? Každý má svůj příběh, ale je jen pár těch, kteří ho mohou vyprávět. Ještě něco? Tohle je pro tebe. Obyčejný klíč? Co odemyká? No, až ho budeš potřebovat, něco ti odemkne. A nebo ti taky něco jednou zamkne. Děkuji. Rádo se stalo. Tak moment. To je erb naší rodiny. Proč jsou zamčené? Haló? Je tam někdo? Haló? Jacku? Máš zpátky toho vola? Snažil jsem se, ale z krámku bylo knihkupectví. Co je to? Jo, to mi dal ten prodavač. Prý je to hrdinská výzva. Další hrdinský nesmysl. Tvůj otec nebyl hrdina, Jacku. Je jedno, jestli tomu věříš. Pořád jen mluvil o tajném poslání, záchraně slečen a maření obrů. Ale nakonec nás jen opustil. Ničemu si nevěřila? Víš, to bývalo... Ne, byly to jen báchorky. A když už nepřišel domů, nebyla to pohádka. Snů se nenajíme, Jacku, i když bych si to moc přála. Neboj se, mami. Uvidíme zítra ráno. Dobrou noc, zlatíčko. Dobrou noc. Hezké sny. Co jsem si myslel?
Co je to? Kdo to řek? Kdo řek, že to řek? Kdo řek, že to řek? To já můžu mluvit. Já jsem obluda. Jacku, vstávat! Vstávat, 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 vstávat! Co jsi zač? Jacku, to jsem já, Grayson. Ten houser? Divný, co? Ty mluvíš? Já mluvím a chodím a zpívám. Chceš jít domů, Belly? Chceš domů jít? Celou noc proplakala jsem. Můžu já? Takže mluvím a chodím. Vidíš tady? Pardon. Já jsem... Hej, co to dělá? Co to má být? Palce? A taky můžu tohle? Páni, bezva! Co se ti stalo? Tak, pokud si pamatuju, snědl jsem fazoli. Byly kouzelné? Jistě, byly kouzelné. Takže když ty, tak ty fazole... Jiu... Hej, Jacku, kam to běžíš? To je naprosto úžasná věc. Úžasná? Haló, můžu mluvit, můžu taky tohle. Ahoj, jmenuji se Palko Palec Paličatý, jsem vzdorovitý, otáčím i stránky. Slyšíš to? Něco jako harfu. Harfu? Harfa osudu? Nevím, o čem mluvíš. To je má výzva. Jacku. Jú, páni, Jacku, jú. Proč jú? Jú co? Jack začal šplhat na kouzelný stonek. Bylo to přímo tady, přísahám. Tak co se tam píše? Už to jede, už to běží. Jack začal šplhat na kouzelný stonek. Tak začala jeho výprava za harfou osudu. Tak to je ono. No tak lezeme. Až tam nahoru? No ano. Já tedy asi ne. Výšky nemám rád. A ani výzvy mi nejdou moc dobře. Mám staré válečné zranění, takže lez sám, nafoj to tam a pošli mi pohled a pozdravuj ode mě harfu. Tak máš asi pravdu. Můžeš tu zůstat dole a postarat se o toho zlého vlka. Vlci! Co? Neříkej mi, že rád šplháš, Jacku. Huh? Mám helmu, mám lano. Pořádný stonek, to přesně jsem potřeboval. Koukni, Graysne, já vidím náš dům. No, paráda. Mohl bych dolů a vzít si teplé prádlo?
Jacku, mohl bys trochu zpomalit, prosím? Co je? Já už tu díl nevydržím. Je mi zima, už tu omrzám. Jseš houser, tak můžeš letět. Jasně, to je skvělý nápad, ale tak na včerejšek. No tak použij palce. Co tomu říkáš? No, že lezeme dál. Píšou. Chtěl bych tam vidět něco o snídani. Třeba kousek slaniny, karbanátek a nebo wafle. A je to tady. Šplhá na stonek neodbytnou zimou provázen dalšími útrapami. Útrapami? Množné číslo? Proč to nemůže být jen jedna útrapa? Je to spousta útrap a v knize nestojí, že Grayson vstal, dal si housku se sýrem a čálek kávy a všechno bylo v pohodě. Kolik útrap to ještě může být? Kamaráde, poznáváš mě? To je ironie. Tohle ti nedaruju, Mary! Jsme nahoře. Zkouším to, ale mé palce si myslí svoje. Možná, že jsou hloupé. Fajn, na tři. Můžu? Jedna, tři! Kam zmizelo dva? Kde to jsme? No, podívám se. Takže, aha, Jack s Graysonem. Graysonem? Jsem v knize, jsem literární postava. Jack s Graysonem se ocitli v kouzelném království zlého obra. Vidíš, jsem tu se zvím o... A sakra. Zase to slyším. No tak, Graysone. Seber se! Pojď, Graysone. Tady tudy. Co? Jacku? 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 Promiňte. Je starý, hlasitěji. Promiňte. Pořádně nahlas, možná je mrtvý, pořádně zakřič, vykřikni to. Promiňte. Je to harfa osudu?
Jak jsi mohl křičet na toho starce? Rozbrečel jsi ho? To jsou způsoby. Pane, omlouvám se. Nechtěl jsem křičet. Nevadí, ale řekl jsi to slovo. Přece to slovo. Harfa osudu? To je ona? Ne, ne, ne. Je to jen levná imitace. Je moc pěkná. Mohla by být, je to řemeslník. A tuhle vyrobil legendární Stradivarius. Co? Ne, to tedy ne. Ale tady se to píše, Stradivarius. Jmenuju se Verisadius. Moment. Má pravdu. No, určitě je taky moc slavný. Miluju svůj osud. Jo, taky ho mám rád. Jen chci vědět, jaký ten osud je. Chvíli jsem houser, kolébám si to a zobu červy, všechno je paráda. A pak se vzbudím s tímhle ksichtem, je ohavný ten ksicht, můj ksicht. Ne, tohle není osud. Osud je moje vnučka. Vždycky nebyla harfou. Byla nádherné mladé děvče. S hlasem, co by rozplakal anděli. Byla světlem mého srdce. Dokud ji neuslyšel zpívat obr a chtěl její zpěv jen pro sebe. Obr je zlý. Plení, co se mu zachce. Vzal mi můj osud. Zpívej mi, zpívej! Nikdy! Odmítla tomu kruťasovi zpívat. Vzal tedy ukradený elixír, vysknul kletbu a proměnil ji ve zlatou harfu. Zkoušel jsem ji zachránit stejně jako mnozí jiní, ale nikdo obra nepřemůže. To proto zkouším vyrobit jinou harfu, abych ji vyměnil. Zeptáš se ho a vypadne z něj příběh na půl druhý hodiny. Promiňte, a jak se má ta harfa? Fajn. Takže kde je os... ta harfa teď? Obr ji vězní v zámku. Drží ji pod zámkem. Jdeme. Najdeme ten zámek. Ne, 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 vy to nechápete. To bludiště je plné hádanek a rebusů a obr ví o každém, kdo se tam ocitne. Jsou jenom dva lidé, co se mohou pokusit. Hrdina? Nebo náměsíční? Nebojte se. A mezi námi, myslím, že je to pro nás. Přivedeme ji zpátky. Slibuji. Jdeme, Graysne. Jdeme, Graysne. Poroučí mi to on jedva. Graysne! Jedu! Věda se zbláznila, to je ono. Pesticidy, herbicidy, růstové hormony. To je záchvat budoucnosti. Jo, nebo kouzelná fazole. Jo, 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 asi ano, asi ano. Záchvat nebo kouzelná fazole. Ale je to krása. Jo, jinak víte, co to znamená. Potiš? Začíná to na S. A čaj? Děkuji. Je to jako stonek brokolice.
Promiňte, nahoře je asi můj syn. Nebojte se, paní, jsme trénovaní odborníci. Jsem seržant kdo? Tady, důstojník co? No a přes zahradnictví, důstojník kde? Ahoj. No? No co? Ano? Ne ty. Pardon. Co budete dělat? Udělám přesně to, co mi on řekne. Kdo? Přesně. Poslouchejte, nahoře je můj syn. Kde? Tamhle. Ne, paní, tam ne. Myslím, kde? Ano, pane. Říká, že tam má syna. Kdo? Tak kdo je seržant kdo? Ne, kdo je nahoře? A kdo je tady? Já, ty a on, Troubo. Můj syn je nahoře. Co? Ano. Ty ne. Pardon. Tak uděláte něco? Kdo já? Jo, vy. Jo. Tohle je směšné. Vidíš, ptáčku zpěváčku, nezměnila si náhodou zpěv. Před chvílí to byla píseň naděje. Chci vědět proč. Zpívej. Dám ti sušenku. Přečtu ti pohádku. Ne, jen a jenom lže. Zpívej! Přichází hrdina, osud zachrání. Dobyde ten hrad a dívku osvobodí. Jo, takhle. Kdo je to? Kdo je ten kluk? Tak mluv! Jak myslíš, neublížil bych ti, ale on ano. Tak, pověz mi o tom klukovi, jaké má slabé stránky. No. Slyšel jsi to? Ne. No, kdybys něco zaslechl a vyděsil se, pochopil bych to. Kdybys ses chtěl vrátit domů, podpořil bych tě. Jestli chceš zpátky, chápu to. Ne. Hele, jak to, že jsi to najednou rozmyslel? Na stránce 51. Jack a jeho přítel Grayson. Nikdy jsem nebyl ničí přítel. Dobrá. No, máme za sebou těžké chvíle. Hej! A je, to nevypadá dobře. Obr povídal, že udělá uvítací hostinu. O, hostina! Chvíli jsem se bál, ale hostina! Dostaneme dort a také zmrzlinu, vyrobí zvířátka z balónku, zaspíváme si karaoke a půjdeme domů. Takovou hostinu asi ne. Asi by se směl i s kamarádem s ním seznámit. Tohle by mohlo bolet. Ticho! Na něj! Oh, no!
Počka, to je husí peří. To bolelo. Zase jsi doma. Cože? Cože? Nic, vůbec nic. To bylo fantastické. Ty jsi nás zachránil. Totiž bylo to, páni, bylo to hů, aha, a hý. Tyjo, jsem Jack. Já Jillian. Kdo je ten kracen? Jsem Houser. Proč je to pro lidi tak těžký? Tohle je Grayson. Ale co to tu bylo za lidi? Ten? To byl hlupák. Obrova jednička v trestné četě. Asi obrovy děláte starosti, když je sem poslal. Tak děláme obrovy starosti. Ha! Lepší být výtržník. Rozčílí ho to. Takže si pospíšíme. Sice vypadali vystrašeně, ale vrátí se s poselami a něčím jiným než jen z polštáři. Pojďte. Moment. Nemám z toho moc dobrý pocit. Promiň, sestro, ale jsme na velmi utajované výpravě. Jo, za harfou osudu. A jak to víš? Ví to celý království. Pomůžu vám. Podívej, ceníme si tvé pomoci a tak, ale máme to pevně v rukou, protože kromě těch oslnivých schopností ohledně vybavení ložnice, tak co pro nás může udělat? Tohle je kouzelné království Taliany, kam jste se vyšplhali po stonku Fazoli. Obr nás zastrašuje více jak 30 let. Unesl osud vnučku Verisadie a tak jsme vymysleli tohle bludiště, aby své vnučce víc neublížil, když jí obr proměnil v kouzelnou harfu, kterou drží v kufru, co se otevírá dvěma klíči. Jeden má obr na krku a druhý visí v krystalové jeskyni. No a tohle bludiště znám jako svoji ruku. Mám jizvu na prvém palci. Fio. A? Mám tu chleba s burákovým máslem. Burákový másličko, burákový másličko, burákový másličko. Klídek. Jdeme. Au. Tak jo. Burákový másličko, burákový máslo a baseballová pálka, burákový máslo, burákový máslo a baseballová pálka, burákový máslo, maso, burákový máslo, maso, baseballová pálka. Sebral mi moje hudební číslo. Je úžasná. No, nevím, jestli bych užil termín úžasná, no není to asi jediná věc. Totiž i tady v té knize je asi nenazvou úžasná. Podívej, tady je. A úžasná. A hrome. Díky, díky. Prosím a pozornost, děkuji. Městská rada jednohlasně odsouhlasila, že ten stonek není technicky městská zeleň a je to možná hrozba pro naši bezpečnost. Takže ji pokácíme. Pane, ale tam nahoře je můj syn. Když stonek pokácíte, bude v pasti a nedostane se domů. Nahoře je váš syn? Ano. Není tady, ale ne, tam? Ne, je tam. O, paní.
Je mi to moc líto, víte, velmi lituji této neuvěřitelné oběti, kterou pro své město uděláte. Jste dobrá žena, hrdina a statečná. Přiveďte dřevorubce! To ne, to nemůžete, prosím! Ano, přiveďte dřevorubce! Ne, to nemůžete! Ale ano, nemůžu to neudělat, nemohu odvolat příkaz. Jsem starosta, musel bych zase přivést městskou radu. Neobjímejte tu věc, je to velmi neslušné. Není tu nic k vidění! Přiveďte dřevorubce! Stát! Kdo přichází? My. Přítel, nepřítel? Přítel. Nepřítel? Ne, přítel. Jděte pryč. Vážně, zmizte, padejte, pakujte se. Je tu střed labirintu? Ne. Určitě. Ne. Mám to, obrácený den, co? Ne. Já to věděl. Řekl ne. Což znamená ano, co? Ne. Všechno je obráceně? Ne, když to víš. Není to tak, Jacku. Tak, momentíček, my hledáme harfu osudu. Neslyšel jsem o ní. Bezva, takže o ní všechno ví. To je hloupost, Jacku. Jdeme. Slyšeli jsme něco o klíči, aby se osvobodila. Snůžka lží. Fajn, takže se vydáme přímo do bludiště. Ne. Dobře. Není na druhé straně bludiště. Takže ne. Ano. Moment. Ano je ne. Nebo ne není jako protiklad? Ano. Ne. Jo. Nechápu. Musíš jen myslet v protikladu. Nebo hloupě. Hele. Odsud se tam nedostanete. Perfektní. Tak, jak se tam dostaneme? No, nedržte se vlevo a nenajdete železné dveře, které nevedou do krystalové jeskyně. Fajn. Takže půjdeme vlevo, až nás to přivede k železným dveřím, co vedou do krystalové jeskyně, kde najdeme klíč, co nás vysvobodí. Správně? Špatně. Dobrá. Špatně. Dobře. Blbost. Je to blbost. Vidíte, jak prosté je to. No tak moment. Řekl jste blbost? Je to blbost. Jsou na druhé straně nepříjemné věci? Ne, vůbec ne. Ne, nic ne. No a je. No, všichni jste ten test nezvládli, tak prosím. Najděte si zlatý klíč, prosím. Děkujeme. Děkujte mi. Co? Tak slyšeli jste, že řekl, ne, není to obráceně, není. Zbohem. Ne, nemáme tu banány. Ale my máme jít vlevo. To není tam tudy. Ne, ne, řekl nechoďte vlevo a když řekl nechoďte vlevo, půjdeme tam, protože je obrácený den. Oh, promiňte, ale jak to víte? Možná, že je dnes den čisté pravdy, nebo taky den blbců. Takže, Čeku, je to nebezpečné. Vážně chceš svěřit svůj život kuřeti? No tak. Jdeme. Ne, moment. Počkejte, podíváme se, co říká kniha. Tady. Ti tři vstoupili do bludiště s nejistotou a co je čeká? Ahoj, teď není čas na nervák. Toho člověka mi byl čert dlužnej. Tak pěkný den. Ne. Dobrá, co je to za knihu? To je můj příběh. Máš vlastní příběh? No jo. Jako, že je tam všechno, co děláš? Koho potkáš nebo co kdo dělá? Tak hezky za mnou. Jsem milé děvče, jsem slečna dokonalá, jsem vaše kamarádka. Zachráním vás před polštáři a bude vám na nic. Co máš za problém? Nemám problém, jsem dokonalý. Jsem pán dokonalý. Tak co tu máme? Jak putovali bludištěm, Grayson byl plný závisti a hořel žárlivostí. I když snědl většinu chlebů s burákovým máslem. Především měl jsem jenom tři.
4. Tak 4 na nejvýš, ale tohle přece není pro tu knihu důležité. Hele, když je tak báječná, proč nemá svůj vlastní příběh? Proč musí být v tom našem? Možná je odvážný parťák. Já jsem odvážný parťák. Možná jsem hrdinka. Možná, že je nejhorší člověk v nebi. Cože? Možná je nejhorší. Nejsem špatná. No, tuhle ti zlí říkají vždycky a pak pokračují s tím, že vážně nejsem. Vážně nejsem. Vidíš? Možná nás vede do pasti. Cože? Neopustím ji. Dobrá, tak se podívej, Jacku. Nejsi jako tvůj otec a to je možná ten problém. Víš, každý hrdina udělá tragickou chybu, která ho dostane. Hamlet byl nervák, Achilles měl tu věc s patou a... Ty se tak snažíš nebýt jako tvůj otec, že stejně selžeš. Já neselžu. Pojď, Jillian, jdeme. Já nechtěl, no tak počkejte. Tudy. Slyšeli jste to? Co to bylo? Jacku. To nic. Pojďte. Ne, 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 vždyť. Vždyť. Tudy. Počkejte. Co je zase tohle? Jacku. Chycen. Máme tě. A hrome! Rychle pryč. Jack, je v pasti. Rychle zpátky. Jacku, máme tě. Zůstaň, Jacku. Buď s námi. Ne! Ne, ne! Jacku, uprchni! Je to silnější než my! Máme tě! Jacku! Tu knihu! Cože? Co? Hoď mi tu knihu! Když tu stránku vytrhnu, začneme od začátku! No to nemůžeš! Tu knihu, no tak! Ale můžeš přijít o všechno! Hoď mi! Mami! Jacku, tady. Jacku. Co jsi to provedl? Brzy se setmí. Měli bychom se utábořit. Tudy. Tudy je to určitě bezpečnější. Co děláte? Kácíme! Kdo pak jste? Dřevoruci! A co děláte? Kácíme! A kdo jste? Dřevoruci! A co děláte? Kácíme! A kdo jsi? Pardon, dobré ráno, ale víte, já nekácím. Co? No, víte, já mám moc rád stromy, půvab jejich kůry, jejich listoví. Tak jsme tady přímo uprostřed toho. Nikdy jsem nechtěl být dřevorubcem. Vždycky jsem chtěl dělat něco jiného. A čím se chtěl být? Vždycky jsem chtěl být... Co? Vždycky jsem chtěl být... Tak to řekni! Majitel z Verimexu. Cože? Ano, pejsáčkové, křečci, malí králíčci nebo norský modrý papoušek.
Nurský papoušek? Má krásné peří. Umlčte ho. Mě pryč nedostanete. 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 Mám to! Železná mříž! Jak to ten obrácený chlápek neříkal! Jo, to seš pašák. Je tu tma. Pojďte. Haló? Haló? Je tu někdo? Takhle nízký dveře! Kdo postavil tak nízký dveře? Grace, ne? Nic tu nevidím. Au! Kdo to tu zhasnul? Vydrž, tohle jsem viděl jednou v reklamě. Jillian, jsi v pohodě? No bezva! Dva klíče! Měli by tu být dva klíče! Nemohli nám to usnadnit a napsat na ně: vezmi si tenhle klíč! Inu, dobrá! Ten opozičník řekl: vezměte ten zlatý, je to snadné? Vezme... Ne, je to opozičník, takže to bude naopak. Tak si vezmeme ten stříbrný, protože řekl zlatý. Tak to nemůžeme, ale může to být i jinak, že? Chápeš to? Nechápu. Ale Jillian říkala vzít si zlatý. No jasně, Jillian je kámoška. Musíme odsud pryč. Ale to jsou pevný mříže. Jo, dobrá řemeslná práce. Nebojte, odsud se nikdy nedostaneme. Fee-fee-foo-fam. Cítím tady krev Angličana. Obr. No ovšem, technicky nejsem ani anglický, ani muž. Jsem římská chocholatá, takže možná budu z matčiny strany čtvrtinový Ital. Grace! Jakoby ses nikdy nevylekal. Co to tu máme? Možná byste si to mohl opláchnout. Čtrnáct karátů. Ze mě? Mám dietu s nízkým obsahem vlákniny. Ty nejsi člověk? Já jsem člověk. Člověk nesnáší vejce. No, to jsem blázen. Tady ten snáší zlatá vejce, hlupáku. Já jsem houser, houser. Ven s ním. Tak jo. Bolest! Nechte ho být! Myslel jsi, že mě porazíš? Takový jeden mrňous. Kdo si myslíš, že seš, hochu? No? A co s tebou? Na ní zapomeň, psí dechu. On nic neví. On nic neví. On nic neví. Nevím co. Jacku, chtěla jsem ti to říct. Přivedla jsi je tak, jak jsi slíbila. Nastražila jsi to. To jo, ale měla jsem dobrý důvod. Vážně měla. Vyslechni mě. Prosím, Jacku. Prosím! Noc je noc. Tak šup, zlato. Zamknout dveře.
počkat! Udělala jsem, co jste chtěl. Měli jsme dohodu. Ty mi přivedeš Jacka a já ti dám tvého otce. No a já jsem gigantem svého světa. Hlupáku! Běžím! Ano, šéfe. Přiveď otce. Ano, otce, přivést. Jdu pro otce. Nemám. Žádný otec. Ne, nic. Podvedl tě. Ten starý trouba před měsícem utekl. Našel únikovou cestu dolů na svět. Pláchnul, ale zmáčknul jsem vězně, co mu pomohl. A hle, teď tady mám jeho dceru. Ne, ne. Máme jeho dceru. Odveči. Měli jsme dohodu. Lhal jsi. Lhal jsi mi. Lhal jsi. Ne. Odveči. Jsi lháš. Nech mě být, ty zelený pitomče. Musíme se zbavit Stonku, aby ten strach z hora nesestoupil sem dolů. Vemte to kolem ní. Přesně. Šup, šup, šup. Šup, šup, šup. Šup, šup, šup. Šup, šup. Haló? Tak slyší mě někdo? Haló? To nemá cenu. Nech mě být. No tak dělej. Jo, dělej. Hezky dovnitř. A pod zámek s Bohem. Jacku, chci... Mlč. Ale... Já ti to chci vysvětlit. Drž pusu, ano? Snes další vejce. Snes další vejce. Podívej, třeba to šlo jenom jednou. Co lamazovskou metodou? Povzbudit a pomoct. Povzbudit a pomoct. Tak želej. Šikovný. Zlato. Podívej. Jacku, tohle jsem vážně nechtěla. Kdybys jen věděl, proč... Jsi obrův lokaj. Tohle dělávají lokajové. Nejsem lokaj. Byla jednou jedna. Dívka jménem Jillian. Chtěla být velkou hrdinkou. Největší. Ale jejího otce zajel zlý obr.
Udělala jsem to, abych vysvobodila tátu. Bylo mi jedno, jak a komu ublížíme. A teď vidím, že je něco daleko víc, než jen být hrdinou, jakým jsi ty. Jsi to ty. Jasně. Počkej! Ne. Radši budu kýmkoliv ve tvém příběhu, než hrdinkou v tom svém. To jsi neměla dělat. Teď nebudu mít co vyprávět. Zklamal jsem. Jacku, hrdina selže jen, když to vzdá moc brzy. Chci pomoct i Sadiovi. Sestoupím po stonku a půjdu otce hledat. Co říkáš, Jacku? Dobře. Do toho. Tak jo. Takže, fajn. Napřed se odsud musíme dostat. Najdeme něco, čím otevřeme zámek. Fajn. To není možné. Našel jsi něco? Náš rodinný erb. Určitě. Táta. A to je náš rodinný erb. Cože? Ten starý trouba před měsícem utekl, našel únikovou cestu na svět. Pláchnul, ale zmáčknul jsem vězně, co mu pomohl. Jacku? Asi vím, co se stalo s tvým tátou. Skutečným hrdinou. Ale už je pryč. Je mi to líto. Je mi to tak moc líto. Ne. Ten obr? Úplně jsem na to zapomněl. Tím drátem můžeme otevřít ten zámek. Jdi. Nemyslíš... Co? Divný. V pořádku? Jo. A co ty? Jo. Koukni. Je to zamčený. Asi byste měli utéct, dokud můžete. Já tě tu nenechám. Jacku, naposledy ty nejsi tvůj otec. Jsem. Co?
kde jsi to vzala? Ukradla. No a vidíš to. Řekla bych, že jsem asi zlobivá. Vidíš, já ti říkal, že to není dobrá holka. Jo, ale jsem špatná holka se srdcem ze zlata. No, možná máš srdce ze zlata, ale podívej na moje... Fajn, musíme jít. Ukážu jí to. Tak jo. Tudy. Ne, tam je obr, my musíme tam tudy. Ale ještě ta harfa, je to můj úkol, zapomněl? Stav se u mě zítra. Ne, teď. Ještě kousek, ještě kousek. Jacku! Šššš! Co? Ne, ty ne! Jen dál! Teď tě odsud odnesu. Se jí jíst. No a my to akorát ukradneme bohatýmu a dáme chudým. Jo? Tak jo. Jdete někam? K zemi! Pořád říkám, že nejsem... jakože jsem se měl přikrčit ovšem. Jo, jo, rychle, musíme něco hodit. No, mě tam nehodíš. Tebe ne, ale tvé vejce. Oni ze mě nepadají, to jenom když se vylikám. Cítím tady. Tak teď je ta pravá chvíle. Rovnou ke Stonku. Tudy. Rychle. Letak honem. Rychle. Rychle, Jacku. Jacku. Vraťte se. Pozvěřte. Rychle. Tak moment, ty jsi mu svázal boty? No, pomohl jsem. S palci. Tak honem. Rychle. Tudy, chyť se mě. Vrať se. Nikdy neunikneš. Počkej, už je za námi! Ještě kousek! Vraťte mi mou harfu! Slezte dolů! No, rychle dolů! Tak šup! Čeku! Čeku! Rychle! Rychle! V pohodě, Grace, ne? Jo! Rychle! Slyším ho! Ještě kousek! A bum! Grace, Jacku! Oni ten stanek kácejí! Fí, faj, fou, fam! Cítím tady krev Angličanovu! Živý nebo mrtvý! Namelu si všechny vaše kosti do chleba! No, nazdar, sekejte rychleji, rychleji, no tak, šup, šup. Jacku, pospěš si. Nedá se nic dělat, rychle. Grace, ne, honem. R-
rychleji. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. To jsem já. Nechte toho, to jsem já. Jacku, Jacku. Ne, tam nemůžete, to je moc nebezpečné. Tak poslouchejte, trhněte si nohou. Dobrá. Nestalo se vám nic? V pohodě. Jste v pořádku? Mami? Mami! Čeku, Čeku, jsi celý. Měla jsem takovou starost, není ti nic? Nic mi není. Vida, vida. Pan Satcher junior. Už jsem tě nečekal. To vím. Aha. Chceš mi něco ukázat, než ti dám konečnou známku? Mi. Ukažte mi, tobě to tak sluší, jo. To mě nepřekvapuje. Však jablko nepadá daleko od stromu. Promiňte. Vy, Lancelot Hernatá Huba? Vítěz hrdinských utkání vícekrát než kdo jiný? No a můj život zachránil opravdový hrdina. Daniel Satcher. Daniel kdo? Obětoval svůj život za můj. Ale protože díky zraněním, která jsem utrpěl, jsem nemohl zachránit osud ani svoji dceru, tak jsem se o pomoc obrátil na největšího hrdinu, kterého jsem našel. Na jeho syna. Je to tak. Jablko nepadá daleko od stromu. Hledám jedno slovo. A začíná to... De. Ví někdo? Důkaz. A možná si přečtěte tohleto. Byl jednou jeden kluk a jmenoval se Jack. Jeho nadšení a vytrvalost a obětavost z něho udělala hrdinu. A teď s pomocí, jak se jim říká, palce, vrati palce. Prosím. Zachránce našeho města! Zachránce našeho města! Já taky pomohl! Dejte ho sem!